schopní učitelé? Tak určitě gauče na chodbách, pohodová atmosféra a luxusní záchodky. Holky. Určitě tělocvik, protože si vybiju veškerou zlost, kterou v sobě přes ten týden nakopím. A pan učitel Bardaševský je jedním z nejlepších učitelů na škole společně s panem Caloněm. No, asi bych řekla náš kolektiv ve třídě a obecně naše třída. A hlavně učitelé, teda spíš jako češtináři. Na naší škole se někdy zakázal individuální přístup. Tak ten kolektiv ve třídě, potom rodinné prostředí a individuální přístup k žákovi, k učiteli. Třeba tady gauče se mi líbí. Tak na naší škole se mi líbí dobrá komunikace mezi učiteli a žáky. Tak asi, že tady je málo studentů a přístup učitelů. Tak ten individuální přístup učitelů, ať to máš. Pohoda. Inspirace. Drama. No si jazyk taky zkušený kamarád. Vzdělání. Jazyky. Skvělý kolektiv.